Nyní vám ukážu, jak se představit do 75 vteřin a potom to rozebereme. Tomáš Řezníček, číslo 1. Jsem profesionální networker, dělám řízené networkingové akce, externí networking na konferencím a pomáhám lidem s obchodem. Chci udělat sdílenou akci pro majitele firem, kde jim máme možnost odprezentovat produkt. Výhodou je, že já to celý zastřeším a každý pozveme pár lidí. Pokud víte o někom nebo vás to zajímá, tak budu rád za doporučení. A druhá věc, v Praze nebo v Brně hledám prostor, kde by se dala udělat akce pro 70 až 100 lidí. Baví mě dělat řízené akce, kde během nějaké doby poznáte spoustu zajímavých lidí a potom sami se rozhodnete, s kým chcete networkovat a navazovat spolupráce. S čím začínám, tak jsou externí networkingy na konferenci, kde si mě pozvou ty organizátoři, tak abych to celý zabezpečil. Oni mají čistou hlavu, lidem se líbí, že se nemusí vnucovat, poznají spoustu zajímavých lidí a celá ta organizace je na mě. Zároveň mám spoustu zajímavých kontaktů a pokud vás napadá nějaká synergie, spolupráce či myšlenka, tak dejte vědět a rád si s vámi o tom popovídám. Tomáš Řezníček, číslo 1. Číslo 1. Všichni dostanete speciální sešit, kde máte možnost si nalistovat ty lidi. Takhle to vypadá. Máte zde jméno, příjmení, telefon, zároveň co ten člověk dělá za biznis, co poptává a jaký nabízí bonus. Proto to trvá několik vteřin a zde máte prostor si napsat poznámky a potom s tím člověkem se spojit, buď to po neformální části nebo potom a s něma řešit ty věci, které jsou pro vás zajímavé. Dvojka, je to jednoduchý, pouze 10 vteřin, aby lidi si udělali představu, co konkrétně jako řešíte a řekli ten teaser. Bez omáček, bez dlouhosáhlého vysvětlování, stručně, jasně, výstižně, ať ty lidi si udělají představu. Trojka je klíčová, protože když se lidi představují normálně a pak na konci řekněte poptávku, tak oni ze sebe nedokážou nic vysouvat. Ale cílem je, že všichni něco řešíme, všichni něco chceme a důležité je se na tom zamyslet a to říct. A kdybych to nechal na konci, tak ty lidi na to zapomenou. Proto je to jako třetí bod, kdy máte možnost si to napsat a všem říct, co je pro vás důležitý. Výhodou je, že všichni dostanete doporučovací papírky, kdy zase bude vaše číslo, jméno, příjmení a telefonní kontakt. Co to v praxi znamená? Příklad. Vás napadne Franta Novák, tenhle papírek mi dáte, nebudete zapisovat žádný telefonní čísla, nic, jenom pouze poznámku, tak abyste věděli, o co se jedná, papírek mi předáte a poznámku si zapíšete k sobě do sešitku, do kolonky, abyste věděli, co jste mi doporučili. A jakmile bude přestávka, nebo ta akce skončí, nebo později, se s váma spojím, zavolám a vy budete vědět, co jste měli na mysli a dotáhneme to do konce. Důležité je, aby se právě přidal ten papírek a ty lidi to řešili hned. Benefitem je, že u stolu bude sedět facilitátor, který tyhle informace bude mít, můžete se ho zeptat, doptat, ale jakmile uděláte první kolo, tak vám to bude jasný. Klíčový teďka je si připravit to vaše jako představení, ať tam nedáváte vyplňková slova, ať je to jasný a víte konkrétně, co chcete získat a je velká pravděpodobnost, že se s váma někdo spojí, doporučí nebo propojí na ty správný lidi. Kdybyste měli nějaké otázky, tak se můžete obrátit na organizátora nebo na mě a já vám rád poradím.